Taky ta otázka již zazněla. Jak ČTU vidí vlastně budoucnost vývoje konceptu univerzální služby? Ve světle teda revize, novely, to znamená, jestli spíš skutečně očekáváte rozšiřování rámce, kam až dosáhne koncept univerzální služby, anebo naopak, jestli ten koncept bude překonán vlastně konkurencí na trhu. Já osobně se domnívám, že tou správnou cestou je redukce objemu služeb v rámci univerzální služby. Tím, že říkám, že preferuji tuto cestu, neznamená, že si neuvědomuji, že samozřejmě jsou snahy a tendence zavést takové univerzální služby typu internet pro všechny zadarmo a podobně. Já doufám, že tyto principy do univerzální služby nebudou, abych tak řekl, že tu univerzální službu tyto záležitosti nezaplevelí a že budeme se moc věnovat tomu, co jsme se zatím věnovali, najít rozumný koncept financování univerzální služby a její redukce na ty činnosti, na ty služby, které skutečně není schopen fungující trh zajistit. Takže já doufám, že to nebude internet pro všechny v rámci univerzální služby. Děkuji. A poslední otázka. Zeptala bych se, jaká je vlastně strategie ČTU pro regulaci sítí nové generace. My už jsme zaznamenali, že je první kolo jakési veřejné diskuze na toto téma v rámci ČTU a odborné veřejnosti proběhlo, tak vlastně co přinese ten příští rok nebo letošní? No, ten letošní rok vlastně přinese, že na úrovni evropské vypadne další doporučení k sítím NGA, avizované, předpokládám, že avizované termíny v první polovině letošního roku budou opět posunuty. Já bych chtěl říci, že co se týče těch sítí nové generace, že by bylo dobré ten čas, než vypadne nové doporučení, věnovat národní diskuzi. Protože některé ty rysy toho, jak by to doporučení mohlo vypadat, nebo jak by to fungování sítí nové generace mohlo vypadat, zejména v rovině spolupráce veřejného a soukromého sektoru, projekty typu public-private partnership, které by se v této oblasti mohly objevit, že by bylo dobré si v letošním roce osáhat na konkrétních případech, zobecnit si je a pak promítnout třeba v diskuzi nad konceptem regulace sítí NGA. To je můj názor. Tak děkuji.